Pan Josef Machálek je zástupce společnosti Dakr. Dobrý den. Dobrý den. Vy jste tradiční a už mnoholetý český výrobce zahradní techniky. U čeho teď stojíme? Teď stojíme u naší sekačky Tekton s motorem nejsilnějším Brixtraten 6,5 koní. Jaké motory používáte do své techniky? Používáme většinou motory Brixy a Hondy. Brixy ve dvou variantách 6,5 koní nebo 5,5 koní a Hondy také 6,5 a 5,5 koně. Mně se líbí, že ten systém je velmi variabilní. Začínali jsme tady s těma sekačkama jenom čistě na vysokou trávu, má to záběr 60 cm a postupem doby jsme zjistili, že se dá taky mulčovat, takže jsme vyvinuli mulčovače, to pojedeme za chvílečku k mulčovači. A kdo má tady tuhle tu sekačku, využije i v zimě, ku podivu, že se tam nasadí šipová radlice na sníh a zhrnujeme sníh. Pojďme dál. Tak tady ta sekačka, to je úplně první sekačka tady z této řady, to je bez pojezdu, takzvaná BL60, vidíte, má taková pěkná kolečka a ta je taky nejlacinější, tady ta sekačka. Výhoda velkých kol je nesporná, zejména pokud jde o nerovnosti někde v terénu, že? My jsme tady ty sekačky dělali i s pojezdem, ale postupem doby jsme zjistili, že lepší jsou, jak vy říkáte, ta kola s šípem a daleko širšíma pneumatikama, že lepší sednou v tom terénu. Pojďme dál. Tady ta sekačka je prakticky to samo, co tady vidíte, i tady tahleta. Ještě bych se zmínil, že tady tyhle ty naše sekačky mají dvě pojezdové rychlosti. A ovládají se jak kočárek. Zkuste si, má to necelých 40 kg. A můžou to obsluhovat i ženy. Dítě vám nebrečí. Samozřejmě. Tak a tady máme další nástavce. Tady přejdeme k mulčovacím nástavcům. Otázka přehození je 5 minut. Tam jsou takové dělené řídele. 5 minut stačí a máte z toho takový mulčovač, který prakticky tu trávu rozdrtí a máte pokoj. Nemusíte zhrabovat, nemusíte nic. Pane Josefe, tímhle jste vlastně začínali. Tady těma sekačkama, respektive to je sekací nástavec k vary systému původnímu k motoru, který má odstředivou spojku 180 mm v průměru, na to nasadí motor s řídítkama a má to jako sekání. S tím jsme začali před 23 lety a během té doby jsme se rozrostli do tady takových rozměrů, kde máme zhruba 17 různých strojů a variant těch našich sekaček. A tohle už je vyšší řada. Samozřejmě, tady tohleto řadu už můžou používat i profesionálové, berou to od nás hlavně místní výbory nebo nějaké spolky, které mají nějaké louky, pozemky, protože tady tahleta řada už zabezpečuje profi použití, aniž by ta obsluha trpěla. Dám příklad. Motory jsou uloženy v silem blokách, řidítka pérují, takže se jedná bezproblémová obsluha, nemá nějaké následky. Navíc tady tahle ta technika je udělaná tak, že jsou udělané sklapovací řidítka pro výšku postavy. Předvedu vám to tady dolů, nahoru. Jestliže náhodou vysekáváte nějaký porost pod nějakýma stromama nebo takhle, je i natáčení vhodné, takže jedete tady takhle, vysekáváte. A navíc je tady velmi vtipný ten posaz pro obsluhu, protože to je vlastně návěs takový, že? Ano, chtěli jsme to ulehčit, protože když někdo seče velké plochy, tak samozřejmě by se nachodil, tak se jako na tom rád sveze. Navíc ještě tady jde připnout jako další zařízení sklápěcí vozík na 220 kg, takže i uveze s obsluhou bržděný přívěs na 220 kg. Tady vidíme jeden z dalších nástavců, že když se poseče tráva, začne se sušit, tady máme obracák, pásový obracák tady máme. No a tady vidíme další vozík. Tak tady tohle to už je trochu vylepšená varianta tady původní sekačky, že tady to má sice 3 pojezdové rychlosti, které se řadí na řemenici, kdežto tady už je komfortní hydrostatická převodovka, kde máte od 0 do 6 km dopředu a zase od 0
do 3 km dozadu. Takže tady tohle to se hlavně využije, když máte nějaký těžší stroj, jako třeba sněhovou frézu, dvoustupňovou, tu šnekovou, že si klidně z té závěje můžete vyjet a najet tam znovu. Jinak, co tady vidíme, ten nástavec, tak to je řiditelný vozík, korba na 220 kg, která se řídí tady touhletou pákou a je to bezproblémový provoz, tady tohleto. Tady k těmhletěm strojům ještě bych řekl, že máme daleko víc těch nástavců, než tady vidíme. Máme třeba drtič větví, máme mulčovač, máme zametací kartáče a další věci. Pane Josefe, já vidím, že ta řada nástavců, které vyrábíte, je naprosto nekonečná. Máte pravdu, ale největší bomba už prakticky 2 roky je tady tahle ta spodní sekačka. To má 4 disky a tu prosím utáhne ta naše jednotka, jak jsme se o ní bavili předešle, ta profi. A to už je kombajn. To už je kombajn a má záběr 125 cm a využívá se hlavně na takových pozemcích a loukách, kde se předtím sekalo těma lištovýma prstovýma sekačkama. Tak, tohleto je prakticky ten mulčovací nástavec k té naší řadě hobby, jak jsme se od ní zmiňovali, a tady je rotační kypříč. Další sekačka, která patří do té profi řady, je tady vedle nás. No, to už je královna mezi našima výrobkama, protože jednak to je dvoububnovka a ta nám pokosí třeba takovou buřinu starou bez problémů. To znamená třeba metr vysokou nějakou trávu nebo plevel nebo něco? Ostružiny, maliní, všechno to poseče. Má to záběr 121 cm a pohání to pohonná jednotka FD3, která má výkon tady konkrétně tady tahleta zhruba 13,5 koně. A co je důležité, je osazená, a to si vyzkoušejte. Tak to já si sednu s dovolením. No jo, to je. Teď už si připadám jako kombajneros. Naši sedačskou ředitelnou a fakticky jste na to kápl, že princip řízení má i kombajn. Takže opravdu já řídím ta kola pod sebou naprosto krásně, což určitě zvyšuje manévrovatelnost. Samozřejmě, má to i naklápěcí řídítka nahoru, dolů, do strany. A co je důležité, má to baterii, má to startér a záložní ruční startování. Takže tady tahle ta sekačka už zvládne teda skoro necelý hektar za hodinu. A můžete sekat i v noci, protože tady před sebou máte tento naklápěcí světlomet. No a pochopitelně klimatizace. Přesně tak. A použijte ji i v zimě při odhazování sněhu, to znamená buď shrnovací radlice, anebo šneková fréza. A tohle je vaše nejsilnější sekačka a také letošní novinka. Ano, nejsilnější sekačka v tom, že má zabudovaný motor Briggs o výkonu 15,5 koně, jinak je stejná jako ta předešlá sekačka, ale novinka letošní je cepák, má to 36 nožů, má záběr 100 cm, takže toto je naše novinka. A jestli pak víte, co je tady tohleto? No, vypadá to jako hever. Ano, přesně tak. Tady tenhle ten hever jsme původně vyvinuli na ty zahradní traktůrky, které jsou teď docela v módě, aby když se třeba vyměňují nože nebo brousí nože, aby se dali vyzvednout. Ale vy jste měl nějaký nápad? No, já když jsem to viděl, tak jsem si říkal, že by se to hodilo třeba i na čtyřkolky, takzvané ATV, nebo kvody sportovní, protože tam žádné nástavce na hevery nejsou a tady pohodlně ten malý stroj s tím zvednete. No vidíte, na co jste přišli. To nás nenapadlo. My jsme to původně dělali buď na ty naše sekačky, nebo na ty traktůrky a ono se to dá použít i na zvedání čtyřkolek. A vidím, že to je velmi trvanlivé a jednoduché a tudíž spolehlivé. Určitě, určitě. Děláme to všichni jako v naší fabrice v Hranicích na Moravě, kde máme NCN stroje, svařovací centrum, obráběcí centrum. Vyřezáváme i těma laserovýma zařízeníma, takže veškerou tu si děláme sami, takže to je poctivá česká práce, tady tohleto. A já jsem ve výrobním programu společnosti Dacr objevil ještě tenhle praktický zvedák na zahradní traktůrky.
krásné, jednoduché, jako ve Formule 1. Kde všude se dá uplatnit, pane Josefe? No všude tam, kde potřebujeme, jak vy to říkáte, ty traktorky ošetřit ze spodu, při vyměně, já nevím, nožů nebo při údržbě a tak dále. Má to prakticky, je to univerzální, že se dá na jakoukoliv rozteč nastavit a jednoduché ovládání to zvedne normální člověk bez problémů. Kde najdeme bližší informace o společnosti Dakr? No na internetových stránkách www.dakr.com. A nějaké kamenné prodejny, kde bychom si mohli prohlédnout vaše výrobky? Takže dvě kamenné prodejny máme, jednu v Hranicích podniková, jednu ve Vsetíně podniková a zhruba 250 prodejců máme po celé republice, což zároveň jsou i naši servismani. To znamená, na internetových stránkách se nalistuje podle krajů a tam vám vyjede podle krajů veškerý ten náš servis a prodej. Pane Josefe, já vám děkuji za to zábavné a kvalifikované povídání. Naschledanou a ať se daří. Děkujeme a budeme se snažit. Tak tohle všechno umí český výrobce Dakr.